že tam půjdeš? Ne. Do prčic. Ale no tak. Pojď ven. Pojď, otevři se do prčic. Otevři se. Ne. Paní, já si musím dojít pro něco, čím to otevřu. No sisters! Ahoj lidi, vítejte u dnešního videa. Dneska, jak asi můžete hádat, tak to bude velikonoční slis, takže jdeme rovnou na to. Takže prvně odstraním tady velikonoční kořátko a jdem míchat v tomhle. Jinak jsem si připravila obyčejnou červenou fixku. Takže prvně, jak asi víte všichni, tak tam dáme lepidlo. Tak tam jdem trochu toho lepidla nalejt. Budu tam přidávat dost věcí, takže to nechám jenom s takhle trochou lepidla. Teďko tam nebudu hned přidávat aktivátor, ale dám tam škrob, mám ještě poslední zbytky z jednoho natáčení. Takže ho tam takhle nakydám, ještě trochu, ať mi zbude. A jdem to zamíchat. Ty vadio. Třeba já se vždycky hrozně těším na Velikonoce a teď už to ani tak neberu, protože jak právě je online výuka a prostě jako nejsem s kamarádama a tak, tak jakoby už je mi to nějak tak jedno, ani ty Velikonoce moc neřeším. Jako, ale zrovna když jako jsem se rozhodla, že natočím tady ten velikonoční slis, tak mi jako hned to prostě už jako jsem dostala tu náladu a i jsem si prostě pomalovala vajíčka, tady už mám, já jako nejsou celý, jsou trochu porozbitý, ale mám je tady, třeba jsem si i jako šla nasbírat trávu, takže teďko jako mi to docela vnuklo takového toho velikonočního ducha, když jsem se rozhodla, že to bude na to. A jdem tam přidat barvivo, já mám takovýhle žlutý. Broske. Tak, dáme tam trochu, na ta barva je totiž jako olej a ještě mám tady jednu žlutou barvu. Já vám ukážu, ta barva, ona je fakt jako hrozně hezká. Takováhle tekutá žlutá je to. Úplně krásná barva. A já ji tam teda naliju celou. Tak, super. A teď to teda pořádně promíchám. To je nádherná žlutá. Bože, to je úplně hustý. Jako já vím, že je to jenom světle žlutá barva. Ale ježiši, to je krásná barva. OK, takže teda jdem tam přidat první věc. A to bude velikonoční tráva. Je to takový divný pocit. A vypadá to spíš jako nějaká omáčka. Vyrob si ten nejvíc cool slis. Je to snadné. Smíchej prášek a třpitky, přidej vodu, promíchej. Můžeš přidat i malé překvapení. Podívej, je to perfektní. Kombinuj různé barvy. Vyber si cool slizy pro holky i pro kluky. A teď tam jdem přidat věc, na kterou se těším celou dobu tady. Tak, trochu si to odhrnu. A to jsou tyhle No Sisters vajíčka, který do toho slizu přidám. Jdeme na to. Tak, No Sisters už není No Sisters, už je to třeba vajíčko, které aspoň v tomhle případě. To je hustý. A hustý. Tak jo, natočím vám to takhle ze zhora. Ať trochu víte, co se tady děje. Fuj, v tom vajíčku asi zůstalo něco, co tam zůstat nemělo. Takže teda slis mám hotovej. A jako teda, co říct, no, vypadá to hezky. Je to jako hodně hezký.
ale asi tomu vytknu jednu věc, a to je, že pokud děláte takový sleze a máte třeba hvězdičky a chcete napodobit ty hvězdičky pocitově, jako pokud to máte rádi, že tam ty hvězdičky jsou a hrozně vás to bodá do rukou, tak jedno nebo tak si tam můžete dát vajíčka. Ale jako teda, že já bych tohohle, jako, že bych já tohohle byla zastáncem. Ne, jako je to dobrý. Hezky to křupe. A ještě pro trochu zvýraznění té trávy tam takhle nasypu třpytky, který tam teda snad budou dělat něco hezkýho a nebude to vypadat, jak kdyby tam byl Jožin z Bažin. Tady to vidíte. Je to moc hezký, teda jako jenom s těma třpytkama, jinak je to docela humus. Takže až na to, jak ten sliz brutálně bodá do rukou, tak teda určitě super, ale myslím si, že ho budu muset vyhodit, protože tráva za chvilku zhnědne, třeba po dvou dnech. Ta tráva bude úplně hnědá a suchá, takže to bude v podstatě sláma. A přece jenom ty vajíčka nebyly úplně vymytý, teda spíš ty skořápky nebyly vymytý, od těch vajíček, aby jsme si rozuměli, takže to budu muset vyhodit, protože jinak ten sliz začne být plesnivý. Ale teda mrzí mě, že to není tak v tom žlutém duchu, jako to bylo na začátku. A vypadá to jak nějaká rozblemtaná koprovka. Co jsem se dočetla na Google, tak tenhle rok se Velikonoce slaví 4. dubna v neděli a na pomlásku se chodí až 5. v pondělí. Takže holky, vy pokud máte bráchy, tak teďko děvočete. Dobrý, přednastavte jim budíka nebo hodinky, abyste je potom mohli zlít vodou po 12. hodině. A vy kluci, vy se snažte co nejdřív a bacha, aby vám holky nepřenastavili budíka. Jsem zvědavá, kdo bude ten, kdo si vyslouží tady to nou sestr z vajíčko. Takže mně se to líbilo, určitě doufám, že i vám. Takže pokud se vám to líbilo, což doufám, že jo, zanechte like, odběr a ahoj!